Já ji vůbec nemůžu dostat z hlavy. Je to silnější než já. Pokaždý, když jedu se zbožím tam kolem, tak mě úplně dřevěný nohy. Proč si myslíte, že jsem Luďana vyhodil z hospody? Přece abych ho neměl v jednom kuse na očích, aby mi pořád nepřipomínal jí. Nesmíš o něm mluvit jako o ženě. On není žena. A mě je to úplně uprdele. Eduarde, muži milují ženy a ženy milují muže. Kde se to v tobě vzalo, Edo? Ty vole, to já nevím! Pomyšlení na onu osobu je těžký hřích. Když jsem před 5 lety přizabil 3 lidi, tak to jste mi taky říkal, že je to těžký hřích, ale že tenkrát jsem to chápal. Dneska to tak jasný není. Vy tam chlastáte, otče? Ne. Vy se tam normálně nalejváte. Ty vole, já se tady zpovídám v podsvěceném kostele falešnému faráři, které je navíc. Uvidíme se v hospodě?